Ruku na srdce, jak vypadá tvůj střelecký trénink? Přijdeš na stav střelnice, vysypeš krabičku na 15 metrů do papíru a jdeš domů? Bavilo tě to? Posunulo tě to někam? Jestli jo, tak paráda, klidně toto video vypni, protože my se jdeme podívat na 10 osvědčených střeleckých drillů, které ti pomůžou potrénovat a nachystat i možná na reálnou situaci. První drill 1R1. Jeden výstřel, vynuceně přebiju a jeden výstřel. Cílem je vitální zóna na terči na 7 metrů. (4,63). Tento drill je na manipulaci. Ruce musí prostě pracovat rychleji než oči. Máme tady 2 zásahy do vitální zóny. Můžeme se posunout dál. Teďka navážeme. Další drill 1R2. Začátek je stejný, ale potom vynuceném přebití dáme 2 výstřely. Teďka k tomu přidáme testování úchopu, protože pokud ta druhá rána půjde mimo tu vitální zónu, tak mám na 95% pravděpodobně špatný grip. (5,15). O něco pomalejší, což dává smysl. A zase všechny 3 rány do vitální zóny. Tohle byla manipulace. Teďka se půjdeme přesunout na další drill. Vyzkoušíme rychlost. Bill Wilson prej střílel tak rychle, že mu nikdo nevěřil, že se u toho ještě dokáže trefovat. Nás teda teďka čeká Bill drill. Je to 6 stran na plný plyn, co nejrychleji do vitální zóny. (3,55). U Bill drillu je důležitý si uvědomit, jak se chová zbraň. Mám tady 4 rány do vitální zóny a 2 mi uletěly. Abych měl dobrý čas a zároveň dobrý zásahy, tak nemůžu čekat na to, až se mi tečka vrátí na cíl. Musím predikovat, jak se zbraň bude chovat. Je důležité si uvědomit, jak funguje zpětný ráz. Kdybych čekal pokaždé na tu tečku, tak mám prostě 10 nebo 15 vteřin, což je nesmysl. Tady jsem udělal jednoduchou chybu. Nechal jsem se strhnout, šel jsem moc rychle a 2 šly prostě do Charlie. Pořád jakž tak dobrý výsledek. Jako terče používám tyto silhuety postav, který můžete znát například z různých střeleckých závodů. Mimo jiné je používá například los. Tyto terče a spousta dalšího vybavení můžete najít u partnera tohoto videa. Armet. Armet je jeden z největších, nebo ten úplně největší army shopů v České republice. Kromě toho, že má opravdu široký sortiment online zboží, tak má i 6 kamenných prodejen. A dokonce kluci nedávno začali natáčet fakt skvělý střelecký podcasty, takže běžte kouknout i na jejich YouTubeový kanál. Díky za podporu. Další drill je legenda z mozambické války. 2 rány do vitální zóny, které ale nezastavily protivníka, proto je potřeba zhasnout centrální vypínač 1 ránou do hlavy. Tento drill je ideální proti nepříteli, který má balistickou ochranu, nebo je to zombie. (3 vteřiny 15 setin), 2 do vitální zóny a 1 tady ještě alfa. U tohoto drillu je potřeba si uvědomit jednu věc. Navíc pokud je protivník vyšší než vy, tak osa vaší zbraně, pokud míříte na hlavu, míří zatraceně vysoko. Pokud netrefíte ten malinký cíl, kde stačí opravdu pár centimetrů, tak ta střela poletí ještě stovky metrů daleko i z blbé pistole. A pořád má dostatek energie na to, aby někoho mohla zranit. Pokud se netrefíte o pár centimetrů do té vitální zóny, tak to pořád jde do nějaké hmoty, která to zastaví. Další drill se jmenuje Fast. Logicky navazuje na Mozambik. Je to moderní drill a benchmark techniky. Jsou to 2 rány do hlavy, vynucené přebití a 4 rychlí do vitální zóny. Je to takovej Mozambik na steroidech.
6,05. Tady jsem měl zásadní problém. 2 do té hlavy máme krásně tady, ale ze začátku, když jsem tasil, tak jsem nemohl najít tečku, cítil jsem se pod velkým časovým presem, špatně jsem tasil, špatně jsem napíchl, tak zhruba jsem měl namířeno v terči, ale první 2 výstřely šly tady do delta zóny. Potom už jsem se zorientoval, našel jsem si tečku a krásně jsem to poslal už do té alfy. I proto je to potřeba trénovat, je potřeba hledat svoje limity. Kdybych to střídal v klidu, počkal si, tak dobrý, budu mít krásný zásahy, jo, možná to časem dám i na tu 5 korunu, ale to vlastně není smyslem toho tréninku. Já chci hledat ty svoje limity, já chci failnout, já si chci netrefit, protože si u toho musím uvědomit, OK, něco jsem asi posral a vím co. Pokud zase, druhý extrém, nechci tasit, někam to tam poslat, ono na těch 7 metrů plus minus to tam nějak padne a když to budu střílet třeba 10krát, tak z toho najdu nějaký hezký jeden pokus, kde mám všechny krásné zásahy, to hodím na Instagram, jo, mám dobrý čas, všechny zásahy, super. Ale ne, já si potřebuji uvědomit, kde jsem udělal chybu. A pokud střílím tak, že bez toho, ani bych se šel podívat na ten terč, ještě než vidím ty díry, si reálně uvědomil, OK, vím, první 2 výstřely šly prostě mimo, nenašel jsem tečku, viděl jsem prostě jenom papír, tak o tom to je, hledat svoje limity, hledat ty chyby a posouvat se. OK, stát na místě a střílet do jednoho terče je fajn, ale někdy je potřeba zkusit i něco jiného. Další drill nás čeká MXAD. Střílíme na 2 terče. Jeden je na 12 metrech a druhý na 7. Terče jsou v těsném překryvu. Navazuje tento drill střelecky na bill drill. Do prvního terče, stejně jak u bill drillu, se snažím napálit 6 ran co nejrychleji, plný plyn, vitální zóna. Jenže potom, okamžitě bez přebytí, přenáším na zadní terč, kde se snažím dát co nejrychleji 2 rány do vitální zóny na těch 12 metrů. Cílem tohoto drillu je, že u toho bill drillu ty poslední rány často jsou takový, hele, nemám kontrolu nad zbraní, nějak to asi dopadne, ale tento MXAD drill to neodpouští. Pokud nemám úchop, pokud prostě nemám tečku, pokud nedokážu přenést, tak ten zadní terč je úplně bez šance. Je tady prší na hlavu. Čtyři 23. Na prvním terči máme 2, 4, 6, 5,5. A na zadním terči obě 2 alfy, vitální zóna. Na tomto drillu by mělo být vidět, respektive slyšet, ta změna kadence. Na první terč jedu na plný plyn, na ten zadní už musím trošku zpomalit. Nemůžu si dovolit mít stejnou kadenci na 5 a na 12 metrů. Další drill je Blake drill. Tento drill opět vychází z bill drillu. Akorát budeme potřebovat 3 terče. Umístíme je zhruba na šířku ramen, je to nějaký metr. A je to drill opět na 6 ran. Cílem tohoto drillu je začít na jedné straně, na signál vytasit a dát po 2 ranách do každého terče. Ty nejnadupanější střelci dokážou to, že pokud se na ně nikdo nedívá, jenom slyší jejich střelbu u tohoto drillu, tak nemají šanci poznat, jestli to je bill drill nebo ne. To znamená, že přenáší mezi těma terčema tak rychle, že to vlastně vůbec není poznat, tak kdyby nestříleli do jednoho terče. Nám smrtelníkům se o tom asi může jenom zdát, ale třeba se zaštěstí. Pojďme na to. Třeba se zaštěstí? Je to vůbec slovo? Blake drill, 2 rány do každého terče. $3,90. No, není to tak rychlý jako bill drill, ale co se dá dělat? Je potřeba trénovat. Každopádně tady máme
2 zásahy do alfy, 2 zásahy do alfy a jeden druhý zásah do alfy. Jak jsem říkal, ti nejlepší střelci to dají prostě tahem a není rozdíl mezi časem Bill drillu a Blake drillu, ale na to je potřeba si ještě víc trénovat. El Presidente. Stará škola Jeffa Coopera. Tento drill je snad ten nejvíc legendární a není potřeba ho představovat. Ale pojďme si to radši shrnout. Začínáme z pozici zádama terčům, jak kdybychom se dávali. Na signál otočka, tasim, dávám po 2 ranách do terče, nuceně přebiju a opět po 2 ranách směrem zpátky. Tento drill byl pro trénování bodyguardů jihoamerických prezidentů a existuje spousta jeho mutací. My začneme tou základní. (12:20). Timer mi nepočítal 13 výstřelů, takže buď jsem tam hodil jeden navíc, ale on mi možná započítal, jak jsem natahoval závěr. Protože jsem si držel blbě v rukavicích a u té P10 mi to občas dělá, že jsem si držel záchyt závěru a nezůstal mi závěr vzadu. To znamená, zasekl jsem se u toho přebití, zmáčkl jsem si záchyt na zhození, jenže mě nenapadlo, že závěr nebyl vzadu, to znamená, že se nepřebylo, takže jsem jednou procvakl na prázdno, musel jsem přetáhnout. Velký zpoždění. Každopádně 1, 2, 3, 4 v alfazóně, 1, 2, 3, 4 v alfazóně a poslední terč taky všechny 4 ve vitální zóně. I s tím to je potřeba počítat a proto je potřeba trénovat za každých podmínek. Jasně, mrzne, mám rukavice, necítím prsty, ale to k tomu patří, protože pokud, nedej bože, někdy tu zbraň budu potřebovat opravdu použít, a teď se nebavíme o závodech, ale o nějakém reálném použití, tak jako nebude asi 25 stupňů a sluníčko. Pravděpodobně bude tma, bude zima, nebudu připravený, budu mít hromadu stresu, takže je potřeba trénovat za všech podmínek. Tak jo, máme zalepeno. Protože jsem tam udělal celkem takovou školáckou chybu, tak si to dáme ještě jednou a budeme doufat o něco lepší výsledek. Ale u tohoto drillu, který je dost komplexní, člověk nikdy neví. (10:50), což si myslím, že je o něco rychlejší čas, ale stalo se mi to stejný. Zase mi nezůstal závěr vzadu, i když jsem měl prázdný zásobník. Musel jsem ručně přetáhnout. Docela mě to rozhodilo, i když jsem s tím měl počítat dopředu a trochu mi to ovlivnilo ty výstřely. Každopádně, tady máme 2 alfazóny, tady máme 2 Charlie. Na prostředním terči máme všechno v alfa vitální zóně a na tom posledním máme taky všechny 4 ve vitální zóně. Tohle byl El Presidente. Jelikož je to fakt oldschoolový drill, tak se střílí na 6 nábojů, přebije se a na dalších 6. Je to kvůli tomu, že dřív ty kapacity zásobníků vypadaly úplně jinak. V dnešní době máme po kapsách zásobníky na 15-20 ran. Takže existují různé varianty, jako El Vice Presidente, El Duce. Je to v podstatě akorát o tom, že se přidává počet výstřelů nebo počet terčů. Další drill se jmenuje akcelerátor. Je to skvělý moderní drill. Je potřeba 3 terče na 25, 15 a 7 metrů. Celkem potřebujeme 12 nábojů, 6 v každém zásobníku, takže 2 zásobníky celkem. Terče se dají do těsného zákrytu za sebe. Začínáme na těch 25 metrech, začneme od nejbližšího terče, na signál tasíme a dáme vždycky po 2 ranách do jednoho terče. Postupně přenášíme vzdálenost dozadu. Jakmile dojdeme úplně na konec, vynuceně přebijeme a jedeme to stejný, ale odzadu dopředu. Takže 2 rány, 2 rány, 2 rány a končíme. Tak jo, akcelerátor.
11:55. Tady jsem trošku zamrzl na konci a zapomněl jsem, že mám přebít a jet zase zpátky. Takže by to šlo asi ještě rychleji. Tady máme všechny 4 ve vitální zóně. Ajaj, tady už vidím, že se nám to trošku rozlítalo. Tady máme 1 alfu, 1, 2, 2 Charlie a poslední deltu. A poslední terč, tak tady je to úplně rozlítaný. Tady máme 3 v Charlie a 1 v deltě. Mělo by být slyšet, že čím střílím dál, tak tím samozřejmě střílím pomalej. Přesněji, protože mířím. Tohle opakování se mi moc nepovedlo, jak říkám, na konci jsem zamrzl, úplně jsem přestal přemýšlet, co vlastně dělám, dostřílel jsem, říkám dobrý, a nejdu, aha, počkej, pokračujeme. Navíc mám pocit, že mi zase nezůstal závěr vzadu, byl tam nějaký problém. Asi kdybych to dal ještě jednou, tak by mohly být trochu lepší výsledky. A jelikož máme čas, tak to pojďme zkusit ještě jednou. Tak jo, akcelerátor podruhé, teďka snad nezapomenu na to, že drill má 2 části, vzadu přebít a jedu to stejný zpátky. Dvanáct 60. V prvním terči máme první, druhou alfou, vitální zónu, 1, 2 Charlie. Tentokrát jsem se nezasekl na přebytí, ale měl jsem tam takový malý zpoždění na resetu, kde jak mám zmrzlý prsty a mám rukavice, tak jsem správně nevyresetoval spoušť. Tady máme 3 ve vitální zóně, 1 Charlie. Mohlo by to být lepší, ale relativně OK. A tady ten poslední, opět jsem to uspěchal, měl bych být ještě pomalejší. Jak jsem pod stresem, za prvé kamera, za druhé timer. Dělám chyby a to je ono, to potřebuju. 1 vitální zóna, 2 Charlie, 1 delta. Takže musím si dávat bacha na to, hele, dej si tu vteřinu navíc, myř a buď přesnější. A nás čeká poslední drill. Další drill, 10 round assault. Je to na 10 výstřelů, ale pořádně se u toho zapotíme. Začíná se na 25 metrech, dají se 2 výstřely. Sprintem se přemístíme na 15 metrů, kde dáme další 2 výstřely. Zase si zasprintujeme na 7 metrů, kde dáme 3 výstřely. A ze 7 metrů jdeme za pohybu k terči další 3 výstřely. Takže to máme 10 ran celkem. Všechno do jednoho terče. OK? 1473. A důležitá věc. Když běháte se zbraní, měřte do bezpečného prostoru a mějte prst mimo spoušť. Já jsem si tady málem rozbil držku, protože je tady zmrzlá kaluž, protože tady protíká ze stropu. Jsme na polokryté střelnici. A kdybych neměl prst mimo spoušť a reálně spadl, můžu ohrozit sebe nebo někoho jiného. Takže pojďme se ještě podívat na to, jak to dopadlo. Máme tady 9 zásahů do alfa zóny, 1 utekla Charlie. Tak jo, tohle bylo 10 střeleckých drillů, který můžeš přidat do svého tréninku. A jak jsem slíbil, mám jeden bonus. Kluci z Armedu mi totiž doporučili tady tuhle šílenost. Jmenuje se to Dot Torture. Princip tohoto terče je v tom, že máš celý komplexní střelecký cvičení na jeden papír. Je to koncipovaný na 50 ran a nic jiného nepotřebuješ. Instrukce máš tady napsaný v češtině, nebo si naskenuješ QR kód, terč si pošleš někam dozadu a vidíš u sebe, co máš dělat. Já jsem to ještě nestřílel, tak se na to pojďme podívat. Dot Torture je terč navržený pro komplexní trénink ovládání krátké zbraně. Jasně, cvičení na 50 nábojů, tedy 1 krabku. Super. Je vhodné pro přípravu na závody se zaměřením na praktickou střelbu i jako komplexní trénink pro skryté nošení. Vzdálenost střelby je 5 metrů. Navýšení vzdálenosti nebo nastavení časového limitu se doporučuje až při 100% úspěšnosti všechny zásahy v kruzích.
OK, my to střílíme poprvé, vyserem se teďka na timer a pojedeme si to střelit jen tak. Začínáme jedničkou, což je 5 ran mířenou střelbou. OK? To zní jednoduše. Ale jak se člověk stoupne na těch 5 metrů, tak ty kruhy nejsou zas tak velký. Každopádně 5 ran. Pojďme na to. Na takhle krátkou vzdálenost je potřeba si uvědomit, že když máte kolimátor a ne mířidla, tak je potřeba mít tečku trošku výš, protože samozřejmě máte rozdíl mezi osou hlavně a mířidlama, respektive kolimátorem. To byla jednička, pojďme se posunout. 2. Tasení plus 1 rána 5krát. OK? To bychom měli mít už natrénovaný ze začátku. Pojďme na to. Máme to natrénovaný a stejně jsem se zasekl na tečce. Špatný úchop a napíchnutí. OK, to byla 2. Máme tam všech 5 ran, pojďme dál. 3, 4 je společná. Tasení plus 1 rána na 3 a na 4. Takže budeme přenášet. Bude to celkem 8 ran, což mě možná nevyjde, tak si takticky přebijem. A pojďme na to. 1 rána do 3, 1 do 4. Tak, to byla 3 a 4, máme tady všechny zásahy, 1 mě tady trošičku lízla do čáry, ale to si myslím, že ještě v pohodě. 5, tasení plus 1 rána silnou rukou. No super. Střelba silnou a slabou rukou, chápu, je to potřeba trénovat, není to asi moje nejoblíbenější cvičení, nedej bože s nasazeným turniketem, ale pojďme na to. OK? Máme tady všech 5 v kroužku, takže se můžeme přesunout. 6 a 7 je spojená. Tasení plus 2 rány. To znamená, budeme potřebovat na toto cvičení 8 ran. Počkej, je to 2 rány. A pozor, 2krát rána do 6 a 2krát do 7. To znamená, že budeme potřebovat 16 ran. Naštěstí soudruzi z NDR vymysleli zásobníky s bodkou, do kterých se dají dát další náboje, takže nám to vyjde hezky. OK, 6, 7. OK, to byla 6, 7, všechno máme v kruhu, paráda, můžeme se posunout. 8, pohotovostní poloha plus 1 rána slabou rukou 5krát. To nám nevyjde. Tohle nám vyjde. OK, střelba slabou rukou. Dobře. Z pohotovostní polohy. Což znamená, můžeme to brát jako nějaký sul. 8.
OK? To jsme měli 5 ran do 8. Úplně první výstřel šel tady do toho levého spodního rohu, téměř mimo terč, jinak se mi to jakž takž podařilo. Střelba slabou rukou, u mě katastrofa, doufám, že to nikdy nebudu potřebovat. Ale Murphyho zákony hovoří jasně, takže je potřeba trénovat všechno. Poslední 9, 10 máme tasení plus 1 rána na 9, jasně, a nucené přebytí a 1 rána na 10. OK, na to si vyměním zásobníky. OK, takže tasení 1 rána do 9, nucené přebytí 1 rána do 10. Tak teď jsem to posral, protože jsem si dal plný zásobník. Já jsem si špatně přehodil zásobníky. OK, teď už mám zásobníky správně, takže pojďme na to. Plný zásobník do sumky, prázdnej do pistole, 1 náboj v komoře. Plný zásobník do sumky, prázdnej do pistole. Teď jsem měl příšerný úchop, navíc jsem se zase zamotával do toho, jak mi nezůstával závěr vzadu, není to úplně komfortní záležitost, ale i to se může stát, prostě se závadama je potřeba počítat, navíc tohle se stane úplně jednoduše, máte rukavice, máte blbej úchop, prostě vychází vám to na ten záchyt závěru. Jednu jsem tady úplně brutálně strhl, ale s těma se teďka dokážu žít. OK, máme dostříleno. Tohle byl 1 terč a 1 krabička nábojů, takže 50 nábojů. Za mě, jo, funguje to. Je to skvělý. Nemusím vůbec nad něčím přemýšlet, lupnu terč, mám tam jasně a česky napsaný, co mám dělat, takže není co řešit. Tento terč, stejně jako všechny ostatní, co jsme dneska měli, najdete na Armedu, takže díky za podporu.